Podporu pro preferované sporty v celkové výši 7,2 milionu korun schválilo zastupitelstvo města Ústí nad Labem na svém posledním jednání ve středu 11. ledna. Probylo 23 zastupitelů. Zažehnána tak byla hrozba nejasné budoucí existence hokejového klubu, který získal od města potřebných 4,6 milionu korun. Částku 2,6 milionů pak dostal i fotbalový klub Ústí. Já jsem určitě moc ráda, že zastupitelé podpořili návrh náměstka pana doktora Madara a rozhodli se podpořit dva významné sporty ve městě Ústí nad Labem. Vnímám sport jako prevence kriminality naší mládeže. Je to určitě součást i sportovního kulturního vyžití ve městě a je to i krokem, jak děti dostat od počítačů ven, aby aktivně se zapojovali v životě, tak to je určitě to nejdůležitější, jak já to vnímám a jsem za to opravdu moc ráda. Oba podpořené kluby za dobu své existence vychovaly ve svých řadách nejednoho reprezentanta a špičkového sportovce. I proto se vedení města jejich komplikovanou finanční situací intenzivně zabývalo a nakonec předložilo hned 8 variant možného způsobu financování profesionálních sportovních oddílů v oblasti tzv. Preferovaných sportů. To jednání probíhá už déle než rok, v podstatě, kdy my se celou záležitostí zabýváme, že díky pravidlům Evropské unie je situace v podpoře sportu nebo i kultury velice složitá, takže přes rok jsme hledali cesty, pracovali na právních vyjádřeních, zúčastnili se různých školení a nakonec tedy, i když se zdálo, že to je velice narychlo, tak jsme zvolili variantu, kterou jsme projednali vlastně se všemi kluby. Všichni byli seznámeni s těmi riziky a já jsem rád, že na závěr vlastně tento materiál prošel zastupitelstvem a že ty dva sporty v této chvíli mají tu podporu finanční z města. Pro sporty to znamená určitou jistotu na letošní rok. Na ty další roky samozřejmě nemůžeme usnout na vavřínech, musíme hledat cestu podpory i pro ostatní sporty, jako je volejbal a basket, kde ta podmínka, že by neobchodovali s hráči z Evropské unie, nemá smysl, protože ty hráči tady hrají, takže musíme najít vlastně jinou cestu podpory. Pro pochopení situace je třeba vědět, že Evropská unie městům nařizuje podporovat kluby do maximální výše 200 000 eur za dobu 3 let, což je ovšem pro týmy v profesionálních soutěžích částka nedostatečná. Zastupitelé proto nakonec schválili podporu obou týmů za podmínek, že bude uzavřena smlouva o dotaci, která by omezovala činnost klubu tak, aby nebyla zcela naplněna kritéria vymezující podporu v režimu de minimis. My jsme podpořili hokej i dotací v roce 2016 na jaře mimořádnou. Pomohli jsme i fotbalu navýšením základního jmění našimi dvěma hlasy v TOP 09. A pro mě je nepředstavitelná situace, že by po 70 letech skončil fotbal v Ústí a po 60 hokej. To prostě si vůbec nemůžu představit, že bychom opravili oba stadiony, jak zimní, tak letní, a pak následně ukončili sportovní činnost tím, že neposkytneme podporu, kterou jsme v září usnesením Neklarovi. Kluby se přijetím dotací zavázaly k mnoha omezením. Příkladem je omezení, že nebudou nakupovat či prodávat hráče v rámci členských států Evropské unie, nebudou se účastnit soutěží v rámci členských států Evropské unie a nebudou přijímat a umožňovat reklamu soukromým subjektům v rámci zemí Evropské unie. I tak se ovšem město Ústí nad Labem za porušení pravidel vystavuje určitému riziku sankcí ze strany Evropské unie. Na příkladech jiných evropských měst, která se v podpoře sportu vydala stejnou cestou, je ovšem patrné, že je toto riziko spíše malé. I s tímto riziky jsme to schválili. V podstatě jediná možnost je, že by Evropská komise v Bruselu se rozhodla zkontrolovat Ústí konkrétně a přišla by v podstatě, ptala by se nás, proč jsme tuto variantu zvolili, my bychom to vysvětlili a pak by mohlo nastat, že buď dostaneme pokutu, anebo nám ji kompletně odpustí, jako se to stalo v Holandsku teďkon s fotbalovými kluby. Zástupci vedení obou ústeckých sportovních klubů i po schválení dotace shodně deklarovali, že se jedná o krátkodobé řešení problému a společně s městem chtějí hledat další cesty k financování sportu profesionální úrovně. Vážíme si toho, že zastupitelé se rozhodli pro sport a my jsme jim za to vděční a děkujeme za tu podporu. Ten finanční příspěvek města je pro nás vždycky důležitý, protože
tvoří zhruba třetinu toho rozpočtu. My jsme se teď za poslední rok trošku posunuli, že už je to menší část toho rozpočtu, ale pořád jsou to velmi důležité finance od města. A co se týká těch způsobů, tak my s městem neustále jednáme, konstruktivně se chceme připojit k tomu, aby jsme našli nějakou legitimní možnost, jak prostě ty peníze se budou dát i na ten profesionální sport nebo pomoci tomu profesionálnímu sportu. A já mám z toho dobrý dojem, protože ti lidé, kteří na městě pracují, se tím fakt zabývají velmi zodpovědně a já věřím, že během prvního pololetí najdeme nějaký způsob, aby jsme tady každý rok nemuseli prostě zažívat takovéto debaty. Ústečtí prvoligoví hokejisté byli na podobnou formu podpory města se značnými omezeními v rámci Evropské unie připraveni a v klubu tedy například nepůsobí žádný cizinec. Zároveň chtějí po podepsání smlouvy o dotaci umožnit městu podíl na řízení klubu. My jsme vlastně dneska jediný tým v první lize, který nemá žádného cizince, takže my jsme se cizincům bránili, včetně Slováků, a nemáme žádného. A z dozorčí rady odstoupil pan inženýr Dvořáček a v dozorčí radě jsme nechali jedno místo pro zástupce města. To znamená, už dneska můžeme říct, že koho město navolí do této funkce, tak na příští valný hromadě už může zasedat a může tam být zástupce města.